Bravo, bravo, bravo. Tak tohle je street dance, dámy a pánové. Děkujeme MTV Pokročilí a celému týmu DDM, tedy a teď už uvítáme tanečníky z taneční školy Artimo. Ta se specializuje na výuku latinskoamerických a standardních tanců. Nabízejí lekce pro děti různých věkových kategorií, od taneční přípravky přes učení děti až po dospělé, a také různých stupňů pokročilosti. Své si u nich přijdou jak úplní začátečníci, tak pokročilí tanečníci, kterým pomohou s přípravou na dopadkové semináře a na taneční soutěže. Navíc pořádají tábory, víkendová taneční soustředění a už zmíněné semináře. Kromě lekcí pro děti Artimo nabízí také taneční pro dospělé. Tanky, milé dámy, jenom musíte přesvědčit svého partnera, je to paráda, my jsme s manželkou chodili. Dále kurzy salzy, pořádají plesy a tančírny. Kurzy a lekce taneční školy Artimo se konají v Horních Počernicích, ale také v Jirnech, v Brandýse nad Labem a nebo v Radonicích, takže pánové nemají úniku. Vystupovat budou, dámy a pánové, dva taneční páry. Ano, bude nám tančit Vojta a Sofie, respektive jeden pár a jedna solistka. Nikolka a Martin, ano, pardon, a solistka Eliška. A Nikolka s Martinem nám zatančí čaču a sambu a Eliška zatančí jive a rumbu. No a začneme tou čačou. Don't
já jsem na chvíli pojít tady tomu. Vás zatáčí to pozor. Dámy a pánové, už jsem odbržděnej, tak vítáme vás, zdravíme.